nestal ještě nějaký úraz. Pane první místopředsedo, mohla bych vás poprosit, zda byste poděkoval této partě nadšenců, kteří tady s námi strávili více než 3 dny, a také o závěrečné slovo. Dámy a pánové, já jsem chtěl to závěrečné slovo, které si dovoluji v zastoupení pana předsedy vyslovit. Chtěl jsem začít prosbou, abychom zatleskali těm, kteří se tu o nás starali, ale vy už jste to udělali spontánně. Já vám za to děkuji a mohu tedy jenom opakovat, že děkuji za tu úžasnou péči, děkuji za tu organizaci. Přiznávám bez mučení, členové předsednictva celostátního výboru to vědí, že jsem byl několik měsíců zatvrzelý odpůrce elektronického hlasování, že jsem říkal, nikdy vám to nedovolím, ta představa, že se bude hlasovat a nikdo nikoho nezvolí, protože to delegáti nebudou umět. Byla pro mě tak ze spaní strašící, že mě opravdu museli velmi přesvědčit. Děkuji těm, kteří to připravovali, že to udělali tak blbůvzdorné, že jsem to bez problémů zvládnul i já a ušetřilo nám to spoustu času. Organizace byla skvělá, ještě jednou děkuji. Děkuji samozřejmě vám a vašim krajským, regionálním i místním organizacím, všichni jsme se totiž podíleli na tomto sjezdu. Mediálně zřejmě, jak jsem mohl hovořit se zástupci médií a pročítal na svém tabletu výstupy, mediálně to bylo zřejmě nudné. Neporvali jsme se tady, nepomlouvali jsme se v kuloárech. Náš sjezd sice navštívilo mnoho významných hostů, mnoho velvyslanců evropských zemí, ale žádný významný kmotr. Zkrátka nebylo víceméně o čem psát. Až budete číst ty články v novinách, že se tady víceméně nic nestalo a veřejnost se bude ptát, o čem tedy byl ten sjezd, o jiném, než kde jste si zvolili zase nové vedení, tak řekněte, že byl velmi zásadní. Že byl startem reflexí současné společenské situace a velmi zásadním startem diskuze o střetu ideí. O tom, o čem by opravdu měla být politika, o čem by měl být její smysl. O tom, že smysl politiky je střet ideí. Že to není pomlouvání protivníků, špinění protivníků, že to dokonce není ani ono nezbytné technologické, politické řemeslo, samozřejmě nezbytné pro naší práci, ale řemeslo, které je jenom řemeslem, nemůže být opravdovou politikou. Pokud není doprovázeno ideou, tou ideou, o které jsme tady hovořili, tou ideou, které se budeme snažit na všech úrovních správy, na obecní, regionální i celostátní úrovni, co nejvíc uplatnit do společenské reality. Věřme tedy, že jsme si tady řekli, že jdeme do zásadního střetu ideí a že jsme si vědomi toho, že to je smysl, to je opravdový smysl politiky. A dělejme to, bude to obrovská práce a nesmírně záslužná práce pro naši zemi, pro naši děti. Kéž se nám to podaří, kéž alespoň jeden z 5 novinářů skutečně pochopí, co má být smyslem opravdové politiky. Děkuji vám a přeji vám šťastnou cestu domů.